Cheira na carta! A gente cheira vai na carta! Nič nerobte! Komár! Vážne? Počkaj čo? Komár! Tak 3! 3, 2, 1! Takže čaute, ja som Un a ja vás vítam u mojho ďalšieho videa a to je tu so mnou moja crew. A dneska si ideme zahrať futbal. Ako viete, videl, tak sme stiahli túto ultra starú mapu, ešte myslím si, že na 1.4, ale je to taká sranda, že sme si ju proste museli zahrať. Zoberieme si takto lopty, takže zoberte si každý po jedno, hej? Jako okay. Od všeho jedno. Hej, od každého jedno. Ide sa rozdeliť do tímov, takže kto sa prvý prdne, no tak ten je zo mnou. Ja som zmeštcem. Okej, Dazer je zo mnou. Preto si ako prvý prdol. Okej, takže spavne mnou loptu a počkajte. Nedotýkajte sa lopty. Ideme, počkaj, teraz ju zase musíme dotiahnuť do stredu. Nie, ja to tam dám. Ty, prestaň, ty si debil. Čak to nové tam daj. Ty si red. Tak toto tak daj. Ivane, stúj! Dobre! To je Ivan, hej. Počkejte, ahoj, tačí doprosím. Takže, Dazer, poď sem. My sme na modrej strane, vy ste na červenej, vy ste červeniaci. Ja som rúzička. Poďte na čiaru, hej, na tú. Okej, 3, 2, 1, aaaaaa! Začína! Ivane! Nie! Poď sem! Nie, preč choď, nie! Tak! Mune, nabíham si! Nie! Tohle není sa na to! What the fuck was that? Čekaj, takto. Mu nekoplať sa odletel. Delej, poď sem, poďme ho přirát. Dobre. Ne, tam je už bacha. Jsem ztracený v dali, chci to spít. Já jsem to vždycky mačkal pravým, proč? Jo. Ne, Dazer, prihraj. Ne, Dazer, vypadni. Ivane, já ti věřím, že to přežiješ. Běž za bránu. Pojď mě tam hodit. Běž. Nepačkej, nechaj ma. Ano, pustí ma pěkně. Ivane. Pustí Ivana. Ivane. Jo, pojď, dobře. Moje, chlapci. Pichněme ho sem, dobrý. Pichněme ho sem. Ivane, ne! Bože! Jo. Neeeeee! Nič nerob... Ja som tam hodil! To nevadí, s Ivanom stále hráme, zober si tie lopty a poď. Ivane! Nie, on! Jo, máme to! Ne. Ivane! Bobeštajne, kokoš pa nie lejeran. Počkaj, ja ťa pustím, hej. Hej, Buk teď byl. O, díky moc. Nie, počkaj, ja to musím urobiť takto. Bež, Bobre! Ten Ivan je hyperaktívny prasa. Bobre, bež. Poď, Ivane. Tak. Bobre, bež. Teda, ale. Kde si, Dazer? Dík, bežím pro... Ne, bežím. Hej, to je cheating toto. Není, to je... Čo si robil? Čo si zrobil? Však ja som to mohol úplne... Chod tam! Dazer, chod tam, ja ti nahrajem. Jo, už bežím. Vypadni a tak. Ja na to chodím, ja vozem bomba. Ne! Jo, musím sem tie s ním. Jo, nie. Poď, bacha. Dazer, prihraj. Nice. Nie, ja som si otvoril inventár. Ne, sakra. Počkaj, Ivane, bež k ním. Ale však ty čo ma boxuješ, kapeš, to nemôžeš. Ne. Ale to je fakt, jo. Ne, je podkopané. Poď, ne. A on vám zdrá. Jak zdrá, ne? Ale díky, že jdeš k jejím bráně. Ne. Poď, Bobre! Já to nestíhám. Mune, udrž to. Já jsem to mohl dát. Vypadni, čo si to dal atakový? Ty to jdeme. Lotli dať, ne, Ivan nám uteká. Hej, počkajte, lopta nám zdrá. Ne, poď. To já jsem nechtěl do tebe, fakt to nebyl fakt. Černá karta, či červená karta. Ivan je náš kamarád. Každý ho má hrozně. Počuj, Dazer, už choď ku bránke, já ti prihrám. Busni ma, hej teraz. Sakra. Ne, jo, dobré no. Sakra, počkej. To sa nedá, kapo, já nevím, toto bude nekonečná hra. Běž, já jsem tě přihrál k tomu. Ne. Dobré. Ivane, můj Ivánku milovaný, běž tam. Ne, tak, počkat. Nice. Ne, a tak vy paní. Ne. Ne.
Ok, ok, nice, dobre, ale... Škoda. Ty už chod do stredu, ja ti prihrám. Ok, tam, hej. Nie, ja som rovno prihrám to. Poď, nie! Jo! Nie! No tohle beri ja snieky, takže máte černú kartu na 2 minúty, idete sedieť. Dobre, idem spavnú novú loptu. Ok, takže je 1-0, hej, takže spavnú. Nic nedelejte teďko, nic nedelejte. Nič nerobte. Komár. Vážne? Vaťa čo? Komár. Tak 3, 2, 1. Jo, nie! No! Au, ja som sa buchol do ramena, jau. Do ramena. Ja ti to pofúkam, čekaj. Au, mi krváca ruka. Tady máš! Nie! Počkej. Ja ti mám brankáře. Užívate takto ty long pass, nie. Joši? Ivo, jo! Nie. To je komár, Joši, to není Ivo. Kšak. Au, mne krváca zažili. Cože? Poď. Ty... To čo si? Pustia! Nie, pustu ma, nie! Poď, nie! Jo, nie! Lo, si robí srandu! Nie! Lo, vypani! Ja prišiel v okolí! Nedobre, bobre! Nedobre, bobre! Biežim! Ne, koko to hra! Nie! Ja mám mu na stejnu! Ja ti zase zmiem AVPčka, tak ticho! No scope. Ne. A tak obává se hladko, Jo. To si robí srandu. To není gól. Já jsem tam spadl. Hoši, dáte mi loptu tu. Loptu? Ne, počkej, kapo, my musíme takto a tak... Počkej, ale nám loptu haš, Hoši. Počkej. Hej, takže běž takhle, aby se někdo dobré? Jo. Přidej, já jsem to. Pokud já vám ji dám, já budu hrát rozhočit teďko. Mune, musíme rychle. Otač ho sem, tak, a teďka. Tak, jo, jedna. Ale já jsem nehrál, hej, ale. To mi je jedno, ty jsi tam spadl. Červená karta, Mune. To čo máš za oblek? Já jsem rozhočí, víš? Červenou kartu jsem ti dal. Hej, a víš, co jsem ti dal já toto. Zabil si tak, že ti dám žlutou kartu. Ok, spamnem novú loptu za 3, 2, 1 teraz. Nikto sa jej nedotýkajte. Bobr nemá dick. 2, 1. Ta-da-da-ta-da-ta-da-ta-da-ta-da-ta-da. Bobr má... Ešak, co mi bucha? Ne. Bobr nemá dick, rýchle, běžte za ním. Bobře, co nemáš dick? Bobr nemá dick. Ty kokos, to tým musíme dát ten gól, musíme vyhrát, do kolika hrajeme vlastně gólu? Bobredikovský. Já se dělám busnu. Tak. Mune, busni mě. Ne. Brr. Ježiš, já jsem místo... Busni ma. Ne, až tak ne. Já si to nemůžu. Ne. Ne. Tak je. Jo, ne. Lol, ne. Já jsem skoro to mal. Já budu dělat brankáře. Ne. Mami. Až taky lag nemáš. Ne. Ty hajzel. A straší se. Počkej. Ne, co jsi zrobil? Ne. Pěš. Aha, ne, tak ne, to není. Pojď, musíme to dát, Mune. Teda, Bobre. To za to odrazilo ode mě. Ne. Jo. Kdo neplatí, kamaráde, hej, červená karta. Černá karta. Tady máš červenou, ty máš žlutou, ty máš sedět, Bobre sedět, na minutu sedět, tam lidi. Dost dobré, kapo. Lol, tak. Počujte, já mám taky divný, taky plastový, ne taky plastový, taky bělý stůl. Já mám taky bělý stůl a já mám úplně spotěné ruky a norem mě potom kozají ruky. Hej, kdo nám dal toho gola? Kdo nám dal toho gola? Takže to je docela problém. Někdo nepozrájte na jméno Villagera, to je... Kdo nám dal toho gola? Panu Alica. Ok, ideme, 3, 2, 1, takto! Ne, je to tam! Hej, ale my máme za dva skory a vzájem. 1, 2, 1, 2. Jedna, dva, kapo, vyhrali sme. Ok, spawnujem ďalšiu loptu. Ale to nesmíš, dej zrebu. Áno, ja si potom. Sorry, ja si chcel. Vraď ho zpátky, Priveď ho naspäť tu. Jo, přijde ven tvoju mamku, no. No dávaj. Poď sem ešte prvý. Počkaj, kto to je? Tvoja mamka. Ok, to nechaj, hej. O, ty kokos, přímo na střed! 3, 2, 1, nie. Dělej! Dva manka je tu. Oši, dělej, Mune, já je zdržím. Ne, Mune!
to? Pojď, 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 tak pojď. To. Ne. Ne. Já dělám. Dělej! No. Jak si letěl? Pojď, dobré, pojď, budem brankář. Já tě busnu. Je! To čo bolo? Aspoň si tě nebusnu. Pojď, chod dopredu, Nie, ty pojď, bobr, pojď, bobr, pojď. Počkej. Ty kokos, dost dobré. Jo, ale ty jsi nahrál, jdej pojď, běži dopředu, dělej. Ne. Jo. Jo. Běž. A to jsou retardory, ale nikdo stále. Jo. Ale pekne, chod na X ráno. Choď. Rychle. Nice. Tak. Nie, ja budem mať prvý. Ty kokos, nie. Poď. Ne, bobre. Poď, bobre. Ja na tebe pošlu vozem boucha. Rychle. Ne, gorilu na tebe. Jo. Gorila mě drží, to je přivědomí. Ne. Ty socka, kareda. Choď do Rice Danger. Počkej, jde to. Jo! Ty kokos! To neplatilo. Ale kdo dal čo, ale hej, ale Bobr má onen ban, či ban, žltou kartu za to, že ma spejloval. Ale vy jste taky hrali, jak jo, no. jste mě dali do toho, takže ale jsem hrál. Ale tam to bylo omylom, a toto bylo naozaj. Tak OK, dobré, spamnujem ďalšiu loptu takto. No hej, ale zdrá! Balón nám utíká už. Jak se jmenuje? Sergej. 2, 1, ta, Bobr, makaj, ne! Ne! Ježiš, cože? Ale zase máte za jeden bon, vidíte to, hoši? Ještě dva, takže teraz sa rozhodne, že kto... Vydržte, počkejte na mňa. Šlapka. Okej, okay, ne, ty mě vždycky boostne, když já ho nesmím klipom. Počkej, 3, 2, 1, ta. Nie, on je doktor. Procent tě buznu. A to není fér. Baga, nie. Odpíkni ho do prdela. Pojď, Bobr. Běž, Dejzer, ty ne. Cože? Mě to zabijí, neplatí, to mě, oni na škole bohu. Rýchlo, pojď, ne, kde jdeš, ano, prázdně, vypadni preč, takto, ano, dobrý byli. Bobr, pojď, jo! Nie! Neplatí, já jsem nehrál. Nie. Dobre, no tak tentokrát vyhral tým Herodarka a Bobra. Kdo tam má v tom to šuší? Ano, a začalo nám pekne pršať, takže... Hej, ja sa spliknúť normálne vlasy jak ten. Ako to je v našej zlatej tradícii, no tak teraz sú všetky, povybuchujeme proste celú arénu, preto je futbal v Minecrafte nemáme radi, lebo to je blbosť minihra, ktorá je zaručená škaredými villagermi, takže všetko si zaslúži pekný výbuch. Jednak to koná. Chlapci, jeden... Aha, mapa. Čau.